Ahoj, ahoj, zdravíme vás opět v pokračování našeho dalšího dílu v kooperační sezóně ze hry F1 2016. Zdravím vás já, Balonek, a samozřejmě nemůžeme opomenout na mého týmového parťáka z týmu Renault, za který jezdíme, a to je Toxic. Ahoj. A dneska tedy pokračujeme v další velké ceně naší kooperační sezóny a přesunuli jsme se na Hungaroring. Takže uvidíme, jak nám bude přát štěstí. My už v tu chvíli teda sedíme v našich monopostech za našimi volanty a v naší garáži týmové, a za chviličku vyrážíme tedy na trénink, takže samozřejmě já vás v průběhu budu informovat, jak to vypadá po tréninku, po kvaldě a tak dále. Pokud byste chtěli vidět celý průběh kvalifikace a tréninku, tak můžete mrknout u Toxika, kde dává nesestříhaný díl celý. Za mě uvidíte samozřejmě pak už kompletně celý závod. Odkaz budete mít samozřejmě v popisu videa. Takže nám držte palce, my jdem to projet, vrkneme se na kvaldu, snad nám bude přát počasí a uvidíme se potom v závodě. Takže já vás vítám tady po tréninku, něco málo jsme odkroužili, jenom pár koloček, otestovali jsme gumy, takže takhle to vypadá. Doufám, že v kvaldě to bude lepší, jednak samozřejmě i co se týče počasí, protože tréninky bývají dost chladný trati. Tak držte palce a my jdem na kvaldu. Alonso na beďák. Uf. Asi tak, no. Naštěstí. Tak jo, vítáme vás tady po Q1. Vidíte, že jsme se sešli na hodně podobném času s Toxikem. Takže naštěstí to na postup do Q2 stačí. Vidíte ty natřískané časy do páté pozice, tam pořád jen na 24, 42 a já mám na 10. místě 558, takže fakt je to hodně vyrovnaný. No, uvidíme, jdeme zkusit Q2 a třeba nám bude přát ještě jednou štěstí, ale už to asi moc nevidím. Tak jo, takže vítáme vás po Q2. Takhle to vypadá, nějakým záhadným způsobem se mi podařilo dostat do Q3 úplně prvním pokusem prvního kola nejrychlejšího, druhý už byl o skoro 3/4 vteřiny pomalejší. Takže naštěstí to vyšlo, tady je to opravdu, pokud nedáte první kolo, tak gumy jdou pryč a nezajdete to. Takže naštěstí postup do Q3 a Toxic to je 12. Ale vidíte, že ten odstup je minimální, prostě ty časy jsou tady strašně natřískaný. Takže já se pokusím ještě něco udělat ve Q3, ale myslím si, že když budu v té top 10 jako na konci, tak mi to aspoň bude stačit. Takže vítáme vás tady po Q3, to jsem předpovídal, tak bylo velmi rychlé, dal jsem jedno kolo a prostě níž už to nestlačím, i když tý Q2 jsem si myslel, že jsem zajel líp, ale to se prostě musí povíst prvním kole, když to nevíde, tak to nevíde, takže desátá pozice jako Berna s Renaultem, uvidíme, jak nám bude přát štěstí v závodě, takže půjdeme na to. A sluníčko, dobrý. Jo. Se to roztáhlo. Jo. Ty, ale takový zastřený je to. Ale... Sice 23 stupňů, ale... Aha. Ty krása, no. Ne, meďáky nejedu. Taky se mi nechce moc jet meďáky, tedy. Ne, fakt ne. Asi taky pojedu na 3. Je tam rozdíl, meďáky, já mám rozdíl 4 vteřiny. Mezi těmi zastávkami. Já mám rozdíl 7, jestli počítám dobře. CCA, no, 6-8. Ale já vím, že na těch meďákách ztratím 30, jako. A v červenýma jdeš kdy? Já v šestým. Na poslední dvě? Ne, myslím, jako, poprvé jdeš do boxu v kolikátým, když bys šel na ty tři? Desítka. Až v desátým, jo? Jo. Jo, ty budeš mít vlastně nový gumy, jasně. Jo, čerstvý. Já jdu v šestým už. Já jdu na tři. 21 a 28. Já půjdu taky na tři, a ty meďáky fakt nechci jet. Taky ne. Jestli jsem to potvrdil. Jo, a jestli mi je tam bude foukat, ten inženýr. Tak, vlastně co řekl. Thank you.
No, no. Je to, jezdí se to, koukám, skoro při západu. Právě. Bude to blbý světelný přechody. Jo, to nemám rád. To radši tam to zatažení, to bylo lepší. Jedna velká šedivá placka. Tak. Vzalo ti to ten automat teda, jo? Jo, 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 můžu si jako řadit, jo, jo, ale vzalo, no. Jo, takhle, že můžeš i přes automat řadit, jo? Jo, jo. Aha. Náhodou tak si můžu třeba podřadit, no. To je dobrý. Jo, to je, že to je domčený, já to docela dám. Jo, nějaký hry to má, nějaký, ne, to je dobrý, jo. Když ti vyhovuje jiný kvalt, viď? Jasně, jo. Ono nepatrně můžeš někde trošku vlítnout, že jo, a ono to zrovna třeba nepodřadí. No, jasně, no. Jsem tady předjel dva. Ale tady taky předjíždím. Nebaví mě. No, jako ocenil bych, kdybych byl vlevo spíš, no. No. Ta vnitřní stopa není dobrá. No, jasně, no. Jo, ty jsi přímo za mnou, aha. No, no, právě teď to koukám, no. Chtěl bych říct, nemusíš se bát a chci, abys mi to věřil, ale... Já to zkusím hnedka spát doleva, no. No. Bych byl na té vnější stopy. OK, jedeme. Jo. Výborně, tak já měl zase červenou díl. Jo. Jo. Takže u mě propadat. Má nějaký lagy trošku. Ty krása, dobře ty. To sno. Pojď, pojď. Tak to jsem ani sám nečekal. Do pytle oranžový křídlo, to je ten blbec, jsem prstavben. Čukáneček, jo? Jo. Piece of information. Nevadí, ty desetko nějaká. To se to bude hodně, asi ti to bude hodně ztrácet těch... Jo, desíčkách, už to ztrácím. Docela brutálně. Fox, ty slab. To zkusím. Jasně, no. Je to ono. Na jaký gumy? Furt na S-ka. Nezměnili jsi strategii, jo? Jo, chtěli na meďáky. No, tam na tom horizontu, tam zašláp zbytečně moc. Mm-hmm. Já jsem si dával rozestup, ale víš, jak to je, no. Jasně. Mě to zašlápnou a to si nestačí zareagovat. A on jeho dál, ne, samozřejmě. No, jasně. To docela, no, asi ztratil teda jako jednu mysli, ale Patten je taky. Jo. Za mnou jako poslední a já vyjíždím předposlední, zkusím to nějak to, no. Já tě budu tady přibržovat z prvního místa. To trošku ryčku. Dokud nepustí DRS, tak ji udržím, ale... No, ale ztratil jsem jednu tu sadu asi, no. No, vlastně, no. No i když ona by tam měla být, jako, jenom po ní by ji vyměnili, ne? A tak ty máš ještě sadu z té Q3, že jo, ti zbyla. No, jasný. Podle mě. Z
set soft. Dobře, tak asi ne, není set soft. Jo, je. Jo, určitě. Set soft. Ježiši. No, tak to nechceš. Ne. Pit stop information. Pit stop information. Pit window will open in 3 laps time. Pit window opens in 3 laps. Pit stop information. Tam tu původní sadu těch softek. Driver front. Copy, jak jenom copy typu. Driver front. A se tam o mě rozbrk, nebo kdo si ťuknul. On to ani necítil. Nějaký mikropich. Hamilton byl v boxech a je 20. Jo. Jo. Je tak nějaká technická. Button za mnou na medňáka. Driver front. 8 vteřin se zdá. To není zas. Jo, a jsi kolikátej? 20. první, no. Ne. Nevím, kolik, tam byl Gutierrez předtím, takže tam ten Hamilton. So the gap to our teammate is 33.9. 34 na tebe. Rozdíl. Jo. A ty seš? První pořád. Super. Ale už... Rosberg dotáh. A Hamilton upravený, nejrychlejší kolo. Jo, na super soft. Jsi na červených, jo? Nebo nějakých? Ne. Jo, no. To jsou pomalejší. No, to je do bohatku. Žádná šance na déšť zatím. Kole do boxu. Box je slab.
Ou, to bylo dlouhý. Drive front. Teď začnu jezdit do boxu, ty co jedu na softech. Má to zkusit natáhnout co nejdýl. Box. Stop your information. You have two stops remaining. Two stops remaining in the strategy. Pit window will open in 10 laps time. Pit window opens in 10 laps. 17. další asi. Ten šel zase do boxu. Jo, měl ty super softy. Je tam hodně v boxech. No, já jsem to teprve před poslední zatáček. No, nic moc, nemůžu se teda moc prodrat dopředu. 14. Do boxu taky. Šestej, zase tam bylo to na boxu. Stop information. Right, we have two stops left in this strategy. We have two stops planned. Your pit window opens in 8 laps time.
nasrnaš to tý místě. Hezky. Měl být nějaký od začátku. Ještě nebyl v bytu. Asi. Čtvrtej. Bere se ze třetího jde taky do boxu. Druhej. Jsem byl ten balíček, ale se do pěti let. Padesát šest ztráta? Ne, pneumatiky. Jo, tak už jsem se... No, tak to už je dost, no. To ještě, to ti to drží na silnici ještě. Jo, dvě kola. Pit stop information. Jo, dvě kola. Okej. Okay. No, to bude kočírovka teda. Jo. Jo, tak Raikkonen jde taky jenom na dvě zastávky, šel na maďáky teďka. Šlo mu to Parchantovi na box. Kurňa Raikkonen na meďákách a jede mu tak. Pánovi. Pánovi. Klidně se nasrát, ty pokus. Teď bych chtěl mít to taky super, že? Ježiši, on fakt vyhol na trávu v těm moci. Už mít jste mě. Pit stop information. Aha. Aha, mám si adky sovky. Okej. Okej, okej, okej. Je to information. Ne, full information. Je to information. Tady se kol na jednu zastávku. Tam asi vrazí na konci meďáky. Mhm. Já v 17. myslím. Jo, přesně tak. We shouldn't see any rain, but if a storm front does appear, then we'll let you know. Driver front. Mm-hmm.
Pořád bez deště. Dobrý. No už se to docela roztrhlo. Mhm. Kolik já tady teďka? Další je, že oni si dali taky ty meňáky, takže taky si ubrali ten byt. Problém, že vidím na těch meňákách jde jako na softech. Plavu jak. Kolik seš? Ty čtvrtý. Sky. We're approaching the pit window. You'll be on the softs. Piece of information. Where is a bit? We're in P4, okay. Gap ahead is 2.7 seconds. They're on old softs. Verstappen behind. The gap is less than a second. They're on fresh mediums. Your pit window opens in 2 laps time. 21 laps to go. Kurňa, když to najednou tak klouže. Matiky dosáhly určité hodnoty. No, asi. Ona to vygenerovala. Tak když mi vyfoukli teď zadní gumy, jo. Pravá zadní má defekt. Jdeme porád. Nice.
teď zajíždím, to je hrozný ty kola. Kolik máš neu? 50. Ještě jedno kolo musím držet. Pak jdeš, jo? Ty vole, to klouže. No jo, to jsem to měl, no, na těch 56 já radši zkoušel. Box je slab. Uf, odpočinu chvilku. Nějaká strategie zase. Čím na ty meďáky. Aha, tak to je asi nic. Jo, kolik můžou vydržet ty meďáky? Kolik je dokonce? 18. Hodně. No, to nevím, jestli by ti vydrželo ještě dokonce. Říkají. Jo. Taky by, no, protože už mám co asi tým bylo, že? Jo. No, zkusím ještě jedno, dvě kola, pak se to taky nebyl. 52, vy. Jsem venku 15. No, hnedka to drží o něco lépe. Information. Only 28. byl naposledy. Táhnout prostě ani poslední. To je z něm furt 28, časy 29, hrozný. Driver's front.
12, všichni jsou jste okolo mě. Driver in front. Piece of information. We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy. Your pit window opens in 8 laps time. Boxy tam nějaký jsou. Na peďákách mě rychlejší čas. Jsi zahyl? Jo. Je. Na 27.200. Perez do boxu z 9. Jaj, ty. Trošku vyjel výhodný stoupaňce, ty, a nechtěl mi to pustit na silnici. Dejme to v cucu. Driver in front. Okay, gap ahead is 3.4 seconds. You're falling back by 1/10 a lap. They're on fresh mediums. We think they've got at least 3 more stops. The time last lap was a 1:26.8. Driver in front. Kurňa, chtělo by to víc paliva. Dobře. Nejrychlejší kolo, opí. Pětle. Ty krásu. Dobrý, jo. Třináctkou do konce už mi to nezatáčí, ty peď. OK. Pit stop information. OK, you only have to stop once now. One stop left. Pit window. Jo, už mají 21. Down.
pytle a tam nenajedu ani správně do ty zatáčky teď. Pátej. Prostě na to trať stačí dát tyho jiný slučko, jiný stěny a prostě už to netrví. Jasně. To zataženo bylo ideální, to bylo krásně vyjde ta trať. Některý ty úseky proti to slunčku, to je porod. Driver in front. Stop information. Only one stop to go. One stop left in this strategy. Pit window will open in 3 laps time. Pit window opens in 3 laps. Tak co kuci, rozberk na softech, ten by tak ještě mohl do boxu, doufám. Horší to bez Bottasem, ten jde na merimkách, ten už to dojede. Nějak rozjeli na těch softech. Čestný softy, viď? Na konci. Ty krás, dobrý balíček za mnou jede. Kluci pošetřili palivo. P1.
Pit stop information. No, tak teďka musím vysušit nádrž, co to jde. Abych byl na ten závěr rychlej. Jezdím prostě 1.28, to je špatně. Máš se šláplej plyn na 100%, bys to neměl jako Honzik. Jo. Kluk toho šlápalo jenom na 80%. Box je slab. No, tak teďka se rozhodne, no. Buď to z toho nebude nic, anebo aspoň nějaký bod. Já se modlím, aby šel někdo přijedno do boxu. Box je slab. Ani jednou v závodě jsem nedal DRS. Ha, ok. Nebyl skip. Se ti po něm bude stejskat. Jo. Tak, do boxu nikdo. Halo, nevypiť tu, já jsem před horizontem tady. Warning, dobře. Tak, pojďte kluci, teď to musíme zvládnout aspoň na body. Desátej návrat. Já si srandu. Ty, on jede takové 6 kol přede mnou na softek a on mi řekne, že má fresh soft. Asi nějaká speciální sada. Jo. Jsou hardy se žlutou, ne? Krása, ty červený gumy, to je laskomínka teďka. Snad mi to něčemu bude, ale... Drive in front. Gap to car in front is 5.4 seconds. They're on old mediums. We think they've got two stops remaining. The time last lap was a 1.27.6. Our gap to first place is 40.6 seconds. Seconds.
Ne, oni prostě tě boxu nepojedou, už to vidím. Pět kol do konce, tam ty mají mediáky. Tady jede ty už tak sedmý kolo na softech a prý, že má fresh. To je nějaký zajímavě počítaný člověk. Driver in front. Pan Huckenberg tady prostě je na old mediums, jo, já tady na červených vítám jak vítr, on prostě ho nemůžu dohnat, jo. Jo. Dares! Okolo! Tak ses dočkal. Jo, dobrý, smáčku jsem si to. Já to by zmizel na těch starých softech. Vozovka. To je ve front. Jasně. Our gap to the car in front is 4.6 seconds. Old softs. Drive in front. To jede. Třeba nějaký letecký palivo do té formule teďka. Nějakou dobrou příměs. Nedotáhnu, ani bych se potentil, když jedu na mediumkách takovou hranu. Jo, to je ta vyváženost ajíček, ale jo. To by se to povedlo, no, tak jako to není ajíčko. Ty jsi na hoře, takže je to pořád. Já jezdím 1.28, to je v hajzlu prostě. Prostě nevím. Drive front. On, oldy, jo, softy, úplně v pohodě, už asi 12. Jo. Jo. No, prostě to dává. Úplně v klidu, viď. Musí být tak na 80%, to je kapitě. Jo, ale to je hrozný, ale v týdře takhle. Jo. To já ti pak ukážu replay, kdy začal, jo. Ale já bych řekl, že na nich jede už tak 15 kol na 2. No 15 ne, ale prostě víc, no.
teda nakonec jenom na dvě zastávky a byli mi to, co? Kvrdu. Kvrdplatný, když jezdím 1.28, což je o 2 sekundy na kolo horší, že jo? Než bych mě jezdil. Takže při 30 kolech, krásná minuta ztráta. Jsi čtvrtý? To už je ne, devátý. Devátý, jo. Jsem byl, že jo, na tři. A jedu prostě na ultrasoftech a předjedu jeden na starých médiích a prostě ho nemůžu dojet. Jo. Ani za houbles prostě. Za 4 kola nebo za 5 kola jsem ho stáhnul jenom o 2 vteřiny. Červený verzi. Jo. Tak výborně, poslední, tyjo, to jsem to posral, tyjo. Já věděl, že to bude špatný, ale ještě takhle. Ale to bylo vidět, Valděc se zajížděl za časy. Jsem se na ten jeden čas nadřel třeba 5 kol. Hej, tak tohle mi teda sere. Ty krásoču. Prostě jak ho za 6 kol nemůžu dojet prostě na červených gumách, to mě vysvětli, fakt že jo. Přesně. Kdybych šel na dvě zastávky, tak jedna bych jezdil po valejší kola, protože bych jezdil na Berinkách. A tam byl, měl jsem rozdíl 6 vteřin oproti dvou zastávkám, jo. Když se teďka podívám na rozestupy, tak kdybych šel jenom na ty dvě zastávky s tím, že bych jezdil ještě pomalejší kola, tak bych se maximálně posunul na 8. místo. Jo, asi tak, jo. By se to vykompenzovalo, no, ta zastávka s tím mediákem. To je prostě jako, jak může na medimkách jezdit takovýhle časy, jako kdyby to byly Mercedesy, nebo to tak neřeknu. Ale abych tady naháněl McLaren Honda, který bude jako plus minus na úrovni. Jeho nejlepší kolo je 1.26.928, moje 1.25.660. Jo, jo. Prostě nepochopíš. I tak je to zajímavý čas, no. O sekundu a půl oproti kvaldě, viď? To je prostě... No, nějaký bod máš, což je dobře. Jo, jo. Ale na to, že jsem jako začátku jezdil první až třetí místo, tak no, prostě. No, jasně no. Nevím, kde to sebrali prostě, jako jo, máš tam o ten pit navíc. A říkám, i kdybych ho nešel, tak to je 6 vteřin, mi to tam ukazovalo rozdíl zastávky. A s tím, že ještě na těch medimkách bych jezdil mnohem pomalejší časy, že jo. No, já jsem na těch medňákách jezdil Insta 1.28. Jako udělal jsem i 27, ale to je prostě. Nic lidičky, takže tohle to byla velká cena Hungaroringu, udělejte se na to názor sami. Tady vidíte asi nějakou absolutní nevybalancovanost té hry, protože prostě jak můžou být supersofty nejrychlejší gumy na okruhu, prakticky stejně rychlý jako mediumka, starý mediumka, prakticky stejně rychlý formule, nevím, nepochopím. Napište nám již tak váš názor do komentářů, budeme ho rádi slyšet a doufám, že se vám dnešní Grand Prix líbila a uvidíme se příště v Hockenheimringu. Takže děkujeme za sledování a brzy na viděnou.